Tak o to funga. Můžete vidět. Jídelnu. To není jídelna, to je márnice. Prpák, prpák, pojď, pojď, prpák. Vrátíme zpátky, počkej. Hega, Delfe. Co je? Jak si nás tam nechal vzadu hlídat, jo? Tak tam z té vody vyskočila nějaká velká obluda a stáhla to na podhladinu. To si ty děláš srandu. Jo. A jak on ho vytáh? Zabarikádovali jsme dveře, nic se za náma nedostane. Teď musíme projít... Mrtvej Gungan. Teď musíme projít na druhou stranu. Jdeme. A sakra, co to je? Že by v moru jej drželo jeden země.